Čau. Čaute. My vás vítáme u druhého tréninku. A dnešním tréninku budeme na workout hřišti. My už jsme tady doběhli, dáme si teďka takovou rychlou dorozehřívačku ještě. A Kika řekne, o čem bude ta dorozehřívačka. Tak jo, najdete si pár bodů, které jsou za sebou jakoby různě vzdálené. Třeba si najdu ten strom přede mnou a ten strom zase za ním. Jo? Já to spíš pochopíte, když vám to ukážu přímo. A půjde o to, že máte nějakou startovní čáru, vy se jakoby fakt rozběhnete, když už to třeba doběhne na ten spot, tak vůbec nevadí, že teď budete sprintovat. Pak se rozběhnete, dotknete se prvního stromu a vrátíte se zpátky. Pak se zase toho dalšího stromu dotknete a zase se vrátíte zpátky. Jo, takže David mi to natočí, já si vyberu nějaké body. Tak jo, tohle je moje startovní čára a vyberu si nějaké třeba první tři stromy. Jo? Tak jo, tak já mám 3, 2, 1, teď. Oběžme ke stromu, zpátky. K druhému stromu. Zpátky. A k třetímu. Zpátky. Pojď. Super. Tak pokud vás tady tohle nerozehřalo, tak si to dejte klidně dvakrát. A my už jsme fakt tady přiběhli a i s Kikou, takže jsme běželi asi kilometr, že jsme docela dost zahřátí. Dobrý, tak jo. Ještě důležitá věc. My tady nemáme roušku, protože tady nikdo není dneska, ale když vy budete na nějakém hřišti workoutovém nebo někde, kde někdo bude, tak si vemte roušku, dejte si ji na pusu, jo? Takže tak. Tak jo, dáme teďka takovou mobilizaci. To si vezmu asi já. Tak jo. Tak. Dneska se zaměříme na nějaké zhoupavé věci a na statické věci. Takže budeme hodně potřebovat ruce, ramena, takže se chytneme a začneme nejdřív hlavou. Jdu hlavu nahoru dolů. Doleva doprava. Ze strany na stranu. Zapojím do toho i ruce, zapěstí. To je trošku těžší na koordinaci. Ježiš. Teď na druhou stranu zápěstí. Super. Lokty. Teďka ramena, budu dělat takové kroužky. Kdo nezvládne, tak jenom nahoru dolů, nebo dopředu dozadu, jo? Pak se snažit to dělat do kulata. Na druhou stranu. Celé ruce. Na druhou stranu. Dobrý, podřepnu lehce a budu se otáčet doleva doprava. Panev. Na druhou stranu. Tak, teďka se postavím na jednu nohu. Kdo neumí stát na jedné noze, tak se klidně může přichytit nějakého zábradlí a budu kroužit tady tou nohou co nejvíce. Jo? Zvednu, snažím se udělat co největší kolečko. Jo? Na druhou stranu. Jo, nejlepší by to bylo, kdybyste to dělali fakt bez nějaké opory. Tak, druhá noha. Na druhou stranu. Tak, teďka zase budu na druhou nohu. Budu teďka předkopávat pomaličku. Noha.
první věc. Na druhou stranu. A druhý kotník. Na druhou stranu. A máme hotovo. Super, tak jo. Ok, tak jdem dál. Než si jdem takové opakování minulých skoků, jestli jste viděli první trénink, tak si trošku zabalancujem. Možná na tom workoutu najdete takové tyčky, možná ne. Pokud ne, tak třeba si najdete nějaký patník nebo třeba rohlavičky. Ale myslím, že první část můžete dělat úplně všichni, protože bude na zemi. Je to taková úplně jakoby rozcvička na balanc. Postavte se na jednu nohu a tu druhou jakoby dejte co nejvíc do boku a počítejte si do pěti. Jedna, dva, tři, snažte se celou dobu nespadnout. Čtyři, pět, hned dozadu. Pořádně pokládejte tu nohu a zase do pěti. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ok, snažte se jít úplně k té noze dopředu, jako byste dělali nějakou holubičku a dotkli ze špičky. A zase do pěti, snažte se pořádně spadnout. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Co nejvíc dopředu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A co nejvíc do boku na druhou stranu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ok, vyměníme nohy. Zase co nejvíc do boku. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Co nejvíc dozadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Zase se dotkněte špičky. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Teď bylo do boku. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ok, to bude trošku těžší. Zavřete oči a uděláte úplně to stejné. Z jednou nohou, co nejvíc dopředu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Co nejvíc dozadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ok, k noze. Tak těžké. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ačka, co bylo? Do boku. Já jsem neměla přijít do boku. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A do druhé boku. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Okay, jdem na poslední nohu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Dozadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Noze. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Předu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Dobrý. Zkusíme si už přejít na nějakou překážku. Přesně tak. Kdybyste to fakt nenašli, tak si třeba najděte nějakou lavičku a dělejte to třeba na boku. To je trošku těžší, aspoň pro vás. Dobrý. Postavíme se jenom na jednu nohu a budeme se tam snažit vydržet. Dáme nějaké větší číslo, třeba 10 sekund. Wow. Tak, jo, postavte se do takového písmene T, bez rukou. Mějte nohu rovně, nemějte ji třeba takhle. Já to možná vysvětlím. Jo? Tak, no klidně pojď nahoru, tak. Tak jo, první důležitá věc. Noha je rovně, nemám mu nějak zekřiva. Měl bych mít někde palec a prostředníček nebo ukazováček na noze, nevím co je, prostě palec a ukazováček to je, že? Jo, ukazováček na noze by měl být jakoby uprostřed tady toho zábradlí, jo, to samé vzadu, pata uprostřed nějak. Potom další důležitá věc, tady tahle noha,
je ve vzduchu, protože když tady tuhle nohu dáte úplně k sobě, tak budete padat tamtím směrem, když tu nohu dáte tamtím směrem, tak ta váha se převáží doprava. Tak, potom tady máme břiško, se snažím mít zpevněné, jo, takže maminky, tatínci, můžete teďka vyzkoušet, jestli mají zpevněné břicho, je hodně důležité. A ruce slouží k balancování, jo. Poslední věc, a to jsou oči, nekoukám se někde na auta nebo na holuby, ale koukám se někde před sebe na místo, které se nehýbe, jo. Třeba já osobně se dívám vždycky tak metr nebo pár půl metru jakoby dopředu před tu špičku. Tak jo. Jo, klidně, jak se to zkouší na ty zemi, balanc je hodně o očích, takže když si zavřete oči, tak jako fakt je to náročné. Dobrý, pojďme asi na druhou nohu. A zase do 10 tisíc snažte držet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrý. Zkusme si jakoby polohu, že tam jsme oběma nohama. Schválně si to pro vás bude těžší, pro mě to teda je těžší určitě. Dáte jednu nohu dopředu, jednu za ní. A fakt se snažte je tam mít celou dobu, jo? Kdybyste tohle nezvládali, tak řekněte třeba mamce nebo taťkovi, ať vás chvilinku přidrží jakoby za ruku a třeba pomaličku vás pouští. A snažte se vydržet 10 sekund. Přesně no, tak. Vidíte, já už mám problém s tím. O, takže dvě nohy no. Na překážce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já dám další pozici, můžu? Jo. Tak jo, další pozice taky hodně těžká. Slouží nám k tomu, aby jsme mohli dopadat, jo? Minule jsme jeli dopady, takže se postavíme do té pozice, kterou jsme jeli minule, na to zábradlí a snažit se v tom vydržet. Důležité je tady být fakt pokrčený a snažit se být v té pozici, co jsme dělali minule, jo? Takže když budu narovnaný, tak budu padat, jo? Takže se krčit. Ale záda se snažíte mít jako rovně pořád, jo? To je... Jako nejste zhrbený. No, klidně zase 10 vteřin se snažím, ale je to hodně těžké tady, tahle pozice, jo? Mám dát ještě jednu? Tak jo, vyzkoušel teďka takovou jednu pozici, se kterou se dá hodně hrát. Půjdem úplně do té stejné pozice, ale dám si tam třeba teďka ruce, jo? Tady je hodně pozic, kde můžu střídat, jo? Chytnu se, dám si tam třeba jednu nohu, jo? Když to zvládám, tak tu druhou nohu můžu dát třeba vedle sebe a zase se chytnout třeba. Jo, můžu tam takhle čupět, můžu to udělat i bez ruk. Jo, můžu se tady hrát klidně, šup. Můžu tady udělat třeba otočku nějakou. Jo. No, takže nějak v nízkých pozicích. Tady tohle se drží docela dobře, protože jste nízko s těžištěm a není to nikde vysoké. Jo, takže tady si můžu tak hrát, jenom bacha, ať neuklouznete. Jo? Takže hrát si v nějakých nízkých pozicích, můžete být jak nějaký ninja takhle a tak dál. Dobré, tak jo. Tak jo, tak přejdeme na tu technickou věc teďka. Jdem na to opakování. Jdem na to opakování. Dobrý, tak jo. Tak to si zase vezmu já, jak jsem minule trénovali různé takové ty skoky jako running practice, practice. A jsme tam ještě měli Blaine, Plyo. Okay, tak najděte si nějakou nejdřív lehčí překážku, jo, teď už nejsme doma, teď už to bude reálné. Tak jo, může to být třeba, klidně nějaký patníček, jo. Jo, nebo nějaká lavička, ale zatím nechci, aby to bylo zábradlí, jo, něco třeba většího. Najděte si nějakou odrazovou čáru, nevím, třeba tady ta lavička. A snažte se ustát všechny ty tři skoky, jo. Všechny ty tři skoky, co jsme se učili. Jo, jestli se bojíte skákat na něco takového vysokého, tak klidně pojďte tady tak na kraj. Určitě každé workout hřiště bude mít nějaký okraj nebo nějaký patník pak poblíž a snažte se třeba dopadat na ten kraj. Jo, anebo to třeba fakt zkoušet ty skoky jako fakt zblízka. Jo, to je taky možné. Dobrý, tak jo, pojďme na precis a snažte se třikrát ustát. Kdybyste ten dopad chtěli zopakovat, koukněte se třeba na předchozí video. Tam to je dost detailní. Jedna. Takže tohle precis. Dva.
poslední tři. Dobrý, pojďme na running precis. Na to smaž nepustá, to nejlépe. To z jedné nohy na dvě. Bez rozběhu, takže běžím. Fakt těžké a má to fakt naskákané. Je pár takových šikovných, tak si třeba můžete dát něco klidně většího. A můžete třeba jít nahoru s tím running press. Mm-hmm. Ale jako určitě něco. Nebo dál. Hlavně bezpečně. V pohodě. Dobrý. Mám třikrát? Máš. Tak jo, pojďme na plájo. Takže rozběhnu se a ze dvou na dvě. Mm-hmm. Možná, jestli máte třeba něco takového podobného a fakt byste třeba byli šikovní, tak vyskočit a hned vyskočit na tu vrchní. Jo, přeberu na to a hned na to. Ze dvou a třeba nahoru. Poslední. A... Brain. Jo, tady tenhle skok, jak jsme si říkali, je spíš lepší z něčeho vyššího na nižší. Takže si zase třeba udělejte nějakou čáru, klidně, z nějakého placku a jdete jakoby z jedné nohy na dvě. Takže z jedné a ustojím. Klidně můžu, i když tady se mi prosím, ale možná ne. Z jedné na dvě. Můj mini blind. Nebo úplně z vrchu. Jo, tady je důležitý fakt, ať nedopadá. Tady hodně musíte mít zpevněné nohy, silné. Tak jo, teď si to zkusíme ve fakt těžké varianty. Jo, já chci taky. Tak jo, já si vezmu těžké varianty. Tak jo, tak přejděte teďka na něco tenkého. Nejlepší by bylo fakt nějaké takové zábradlí. Budeme na to zkoušet dopadat. Zase začneme úplně s něčím lehkým. Budeme skákat teďka z místa a snažím se tam jenom fakt vyskočit. Jestli se hodně bojíte, tak tam vyskočte jedna, druhá. Tam skočte jedna, druhá a snažte se postupně tam zůstat, jo? Druhá varianta, že skočíte fakt z místa, hop, a držím, jo? To je ta pozice, kterou jsme měli, jo? Důležité je být přikrčený a udržet to, jo? Takže zase třikrát půjdem, skočím, dopadnu. Snažte se tam fakt vydržet nějakou dobu, ať nad tím máte jistotu, jak se to zvládne. Super, mám třikrát. Pokud máte něco podobného, tak klidně můžete udělat skok ze zábradlí na zábradlí, jo, že se postavím, vyskočím, zvládl jsem to po druhé. Super. Po třetí. Tak. Tohle možná zkuste jenom ti, co si fakt jsou jistí, že to zvládnou, nebo ať vás chytne fakt mámka nebo taťka. A vyzkoušejte třeba přeskočit nějakou překážku a dopadnout na tu druhou až. No, jestli zvládnete a jste si fakt jistí, že to zvládnete. Takže hop, a skočím na tu druhou, vlastně přes tu překážku. Tak. Ještě můžeš ukázat 180 z jednoho na druhé. Ale to je fakt prošikovné, no. Mm-hmm. Jo, dá se s tím vyhrát, když si to zvládáte, tak můžete i zkoušet přesně, co říká Kika, 180, otočka o pár stupňů, jo. Skočím, šup. A snaží se to ustát, jo? To je docela těžký. Tak. Jdeme mají zpátky. Tak. Jo, to už je fakt těžké na tom kulatém zábradlí. Tak jo. Dobrý, přijedem na tyčky. Přijedem na tyče. Tak jo, začneme úplně s jednoduchou věcí. A to je... Underbar, někteří už možná znáte, slouží to vlastně k průskoku nějakým oknem, no, třeba tady by se dal udělat pěkně underbar, no, vypadá to tak, že tam vlastně šup, skočím,
a provleču se. Jo? Většinou se to dělá na zábradlí. Třeba tam je pěkné zábradlí, tam si můžeme podívat. Mhm. Pojď. Jo, tady třeba pěkné zábradlí, které se nehybe. Tady pěkně se by se dal udělat fakt underbar, jo? Vlastně slouží to k tomu přeskoku, že šup. A dostanu se vlastně skrz. Jak se to naučit? Buď to si najít něco fakt většího, na tom workoutu se dá jenom naučit ten pohyb, že tam fakt se snažíte jenom udělat takový zhub, to ukážu potom tam. Ale jestli máte přímo nějaké zábradlí vedle toho workout hřiště nebo někde u domu, tak můžete vyzkoušet to, že tam vlastně vyskočím a pak se snažím protáhnout ty nohy a pomaličku to zrychlovat tady tohle, jo? Další kolo tam můžu třeba jít šup, takže jenom s jednou nohou a pak tam můžu přímo už skočit, jo? Šup. A jedna důležitá věc, nejdřív tam jdu nohama, až potom si chytám rukama, jo? Je to hned za sebou, ale první jdou nohy, pak jdou ruce, jo? Je to sice třeba nohy ruce, ale první jdou nohy. Tak jdem zpátky. Tak. Na workout hřišti se tu fakt pěkně můžete naučit na něčem takovém, co je fakt široké. Tyhle překážky jsou skoro všude na workoutu, takže chytnout se a snažit se tam proskočit, jo? Klidně i nejdřív těma nohama, pak se chytnu, přeskočím, až potom se chytnu, ale opatrně na to, ať vám to neuklouzne, ty ruce, jo? Ať nahodu vám to nesjede, takže pořádně se chytnu, jo? Klidně i z toho místa, jo? Tak jo, tohle asi k underbaru a hlášečka. Nebo můžeš naučit nějaký jakoby pokročilejší underbar. Pokročilejší underbar. Který je fakt dobrý. Tak pokročilejší underbar je s vrutem. Je to 180, ne 360. Záleží, jde obojí. A teďka asi pojď blíž, ať to můžu vysvětlit. Tak jo, první věc úplně, co k tomu budete potřebovat. Jinak vypadá to asi takhle. Jestli tam otočíte. Tak je, že dáte ruce před sebe a překřížíte je. Ta ruka, co je dole, se otočí takhle. Jo? Ta, co je dole. Ta, co je nahoře, zůstává takhle. A takhle chytám tu tyč. Jo? Jenom první věc si zkusím, je, že se držím, snažím se jít takhle dolů a zač uvolním se, na kterou stranu mě to otáčí. Jo? Jestli mi ta strana nevyhovuje, tak to udělám naopak. Že dám tu druhou ruku vrchem a tu druhou ruku spodem. Jo? Jestli mi to vyhovuje víc na tuhle stranu, tak to budu dělat na tuhle stranu. Jo? No ještě to překřížení. Šup, šup. Jo, takže překřížit, chytit a pak se vlastně pouštím do toho. Jo? První jde tělo, pak se přitáhnu rukama a udělám tu otočku. No pro některé to možná bude složité, když tak ukáž prosím tě, jak se ještě chytáš. No, představte si, že plácáte. Úplně a pojď to zpomaleně, prosím. Jakože, no a teď už se protoč. Důležité je, jak, že když jakoby se protočíte, tak skončíte těma rukama rovně. Neskončíte tam nějak překříženě. Kdybyste se rotovali na špatnou stranu, tak se tam prostě jakoby těma rukama úplně zamotáte. No proto jsem vysvětlil to, ať se fakt uvolníte, protože když tohle budete dělat tady... Vidíte, tak skončíte tady tak, takhle. Skrčíte úplně ruce a nejde to na tu stranu. Tak tohle asi pokročilejší varianta, to se dělá tady. Přes nějakou překážku tady bacha a ostatní překážky, ať se nebouchnete. Jinak underbar se dá využít i do nějakých skoků větších, jo? Třeba, kdyby tady byla nějaká překážka, tak bych tam mohl skočit takhle pozadu, jo? Na tu tyč, já to asi ukážu. Jdu a skočím tam takhle vlastně. Jo, kdyby tady byla fakt překážka. Tak jo, Vlašečka si vezme kika? Jo, klidně. Dobře. Je to dost podobná technika. Kdo třeba jste nedělal nikdy ani jednu techniku, tak
klidně to chvilku neřešte a snažte se to prostě podle nás napodobit. Je to trošku jiné. Lašečko jakoby vypadá tak, že no vypadá prostě trošku jiné. To možná ukaž? Jo. Je to prostě technika, u které fakt potřebuju houpání. U toho underbaru to nepotřebuju, jako proto jsem to teď ukázala. A s rozběhem to vypadá jakoby tak, že když se chytnete nejdřív rukama a zhoupnete se. Fakt prostě takový swing, jak třeba v džungli, jo nějaký Tarzan nebo opice. Jo, no to možná nejde poznat jakoby u těch malých skoků, když tak ukázat. Ukážu možná tady. No tak to ukážu. Jo, no to nejde poznat v té malé energii. Já vám ukážu underbar. Jo, taky malá energie, ale underbar. Jo, první šly nohy a pak se vykopla. Jo, a lašečko. Jo, fakt to přeženu. Jakoby rukama a pak až jakoby. Že se tam snažíte jakoby vyvěsit. Jo, jak říkám, pro někoho to může být fakt složité, když to vidí poprvé rozeznat. Dobrý, ale každopádně lašečko je podle mě taková dost nebezpečná technika pro někoho, kdo je fakt začátečník. Jo, můžeme udělat možná ukázku, co se může jo, stát. Jo, to bys mohla, mám to ukázat? Se mi teda nechce ukazovat. Tak jo, jinak laše, kdo má, tak klidně použijte nějakou křídu magnézium, ale to asi nemá každý doma. A je to fakt nebezpečná věc. Může se stát to, že buď to, že vám ty ruce sklouznou brzo, nebo moc pozdě, anebo se prostě špatně chytíte, jo? Takový nejjednodušší vlastně pád, co se může u toho stát, že skáču na tu tyčku a že mi to hned sjede. To se teoreticky prostě nic nestane, jo? Když náhodou tam skočím a sjede mi to moc pozdě, tak letím na záda nebo na hlavu. Je to hodně těžká věc, nebo hodně prostě nebezpečná věc. Takže buďte si fakt jistí, že máte nad tím kontrolu a dělejte malé zhoupání nejdřív, jo? První fakt vyskočte a zkuste si třeba ze začátku jenom takhle houpat, jo? Já třeba, když už se houpu a ujelo by mi to fakt nahoře, tak já letím na hlavu. Já vám klidně ukážu nějaké větší jízko. Jo, kdyby mi to ujelo brzo, tak padám na záda nebo na hlavu. Jednou se mi to stalo, že mi to uklouzlo, ale letěl jsem na krk. Takže fakt opatrně. Jo, s malou energií. Jako už si takhle všechno asi ukázal. Dobrý, ještě možná pro lidi ještě dřív, než se třeba budete vůbec houpat. Tak se snažte třeba jenom pověsit a snažte se tam chvilinku vydržet, jo? Ještě fakt třeba nějakou chvilku. Jo, to je první krok, kde byste měli začít. Ok. A puste se přesně pod to místo, kde visíte, jo? To je úplně nejlehčí věc. Až třeba víte, že se tam chvilku udržíte, že třeba fakt jsou někteří, co třeba se tam ani neudrží, tak fakt se udržíte. Jo, hlavně si vyberte tyč, která je podle vaší výšky, jestli jste nějací takový a nedošáhnete tam, tak běžte třeba na něco menšího, jo? Jo, přesně. A teďkom, když už tohle fakt umíte, tak si zkuste těžší věc a to pouštění dozadu, jo? Je to furt lehčí než pouštění dopředu. Že třeba trošičku se rozhoupejte, klidně takhle nohama a puste se jenom trošku dozadu. Jo? Je to fakt pro trénink kontroly v tom houpání. Ok. Když už vám to fakt jde, tak si můžete víc rozhoupat. Takhle. A pustit trošku víc dozadu. Jo? To je takhle fakt, na to máte kontrolu, když se vám fakt stane, že ujedou ruce, tak už to budete umět. Tak. Těžší věc. Pustit aspoň trošku dopředu, jo? Fakt trošičku, bacha na ty ruce, ať vám prostě nepodjedou. A když vám tohle bude, tak si to můžete oddalovat, ale fakt postupně, jo? Když zase skočím třeba dál. Jo. A tak, chceš k tomu něco? Jo. Tak u toho dopředu, tam je trošku víc věcí, které musíte dát bacha na to, a to je použít správně ruce, abyste se jakoby správně pustili, tak je lepší pustit nejdřív jednu a potom druhou ruku, jo? Klidně ze začátku pouštějte obě, ale lepší je pouštět jedna, druhá, protože vidíte, kam dopadáte, jo? Já to jenom ukážu. Klidně pojď blíže, jak to jde vidět.
Já se zhoupnu a nejdřív pustím levou a potom pravou. Je to za sebou, nebo pravou, levou, jak je to na vás, jo? Ale vlastně u toho zhupu vidím celou dobu, kde dopadám, protože jdu tím tělem bokem. Druhá důležitá věc je, jak se pouštět. Já když nic nebudu dělat s nohama a pustím se, tak budu padat dozadu. To se vám může stávat tady tohle. A tam je důležité vlastně zezadu ne jakoby kopnout nohama, ale spíš jakoby pánev dát dopředu. No? Když jdu šup, tak se snažím nohy a tu pánev jakoby vystrčit dopředu. Udělat takový pohyb. Jo? Vypadá to trošku divně na zemi, ale v tom vzduchu je to důležité. Jo? Dám šup a dám zádek dopředu, nebo šulínka dopředu. Jo? Tak jo? Jinak zase, jestli tady tohle fakt někdo umí, můžete vyzkoušet něco těžšího. A to je třeba z toho zhupu třeba otočit zase o nějaké stupně. Buď to takhle, to je jednoduché, nebo můžete jít dozadu. To je trošku těžší teďka do toho zadu, když se rotujete. Nebo úplně kdo zvládne. A to už je hodně těžké. A nebo no. Můžete mít překážku, nebo třeba tady okraj workoutu. Jo, klidně může David ukázat třeba i úplně jednoduchou variantu, třeba tady okraj normálně workoutového hřiště a může si prostě třeba zadat, že na něho dopadne. Když tak laše do préca. Tak to 180. No, buď, anebo třeba normální laše, různé věci, nemusí to... Jo, přesně tak. A i tady vlastně, když tady mám nějakou překážku, tak můžu do ní dopadnout, ale to už je hodně daleko tohle, jak jsem ukazoval. No, ty lašečka se používají hlavně na tohle, že se zop... Šup. Ale tím na nějakou překážku. Taky je to pěkný... Nebo když umíte dobře lašečko, tak je jednoduché se naučit tady tenhle prvek. Jo? Houpu. No, když se fakt umím pěkně houpat, to tam stačí už, radši vám to nebudu říkat, ať to neskoušíte, jo? No. Na tréninku to budeme dělat. Tohle pak nikdo sám, jo? Sám, nikdo nedělejte tohle sám, no. Většinou s pomocí. Tak jo. Takže sjeli jsme underbar, lašečka, zopakovali jsme balance, dopady a půjdeme teďka na závěr. Jo, akorát ještě můžem třeba zkusit nějaké úplně funny techniky na tyčkách. Třeba klidně ukážu pár, jo. Fakt úplně nějaké jednoduché věci. Kdo třeba nikdy nedělal, tak taková věc, že se chytnete jakoby takovou trojúhelníku a proskočíte tu okýnkem. Jo, tak hezká věc. Úplně jakoby hloupost, ale fakt pěkná. Jo. A nebo třeba, jestli znáte, jo, kdo je třeba taky začátečník, tak tohle... Jenom pro hloupnutí, kde třeba pokročilý, tak existují takové věci, nevím, jestli se mi to povede. Můžete se otočit třeba několikrát, jo? Mm-hmm. A podobně, že fakt můžete zkoušet nejrůznější věci. Třeba, já to tak jenom sjíždím, jo, ať se to teď neučíme. A to jsou jednoduché věci, které ale se dají udělat pěkně. Dají se s tím, přesně dá se s tím hrát, můžete poprosit mámku, ať vás pojistí třeba u tady toto. Mm-hmm. To určitě maminka umí, čistího cviku. No, mimik, jo? Řekněte mamince, ať to udělá s váma. Tak jako ukážu taky nějaké. Tak jo, ukáž taky. Tak jo. Já ukážu trošku těžší varianty toho, co ukazovala Kika. A to je třeba... Třeba tohle pozadu, ale to je hodně těžké. Jak ukazovala Kika, tomu zhoupnutí dopředu. Nebo tady přes tu téčko, tak se dá udělat i z lašečka, když se držíte takhle. Je to taky pěkná variace, vypadá to tak zvláštně. Tady tam skočím. A tohle tu otočku. Aha, to možná nešlo úplně vidět. Tak ještě jednou? Já to asi zaberu odsaď. Jo, dám tady ruku, jak to dělá Kika, ale pustím se těsně před tím, než se budu točit. Tam šup, hop. Aha, to ani nevím. Jo, super. Tak jo. Dobrý. Tak všecko. Jako, a i lašečko ještě důležitá věc, se dá používat buď to na ten dopad, anebo jsme neřekli vůbec, že laše je důležité k tomu,
abych to rozhoupal a chytil na další věc. Tak jo. Takže tak. Dobrý, úplně na závěr, máme nějakých 10 minut, možná to bude kratší, ale si David, nebo já, nevím, vymyslíme nějakou dráhu, kde spojíme co nejvíce prvků, co jsme se třeba naučili. Může tam být to lašečko, může tam být underbar, může tam být klidně skok na nějakou překážku. Klidně, Davide, jestli chceš vymyslet, mám, nebo ne? Máš dobrý. No, dejte si nějakou dráhu klidně, má to vyplynula, nebo můžu zastavovat? Snaž, teď můžeš zastavovat a pak to ukáž plynule třeba, jak by to mělo vypadat. No, může, třeba tady nějaký přeskok, tady můžeš zkusit underbar naopak. Třeba to zhoupnu dopředu. Dozadu. Jo, každý může mít vlastní a snažte se to dělat tak dlouho, dokud se fakt nebudete zastavovat a dokud vám třeba mamka neřekne, že to máte fakt pěkné, jo. Tak třeba David teď zkusí úplně plynule. Na ten underbar nebude plynule. Dobrý, no. Tak jo. A nebo... No, nevím. Tak jo. Dobrý, pěkné. Taky kasi dá taky jednu. Tak jo. To bych to nevím. Dobrý, tak já zkusím nějaké věci. Co jste možná nedělali. Taky. Teď nepamatuju, abych to udělal plynule, tyjo. Budu se snažit to udělat úplně stejně. To? Ne? Skoro. Složitá dráha prostě. No, vyberte si pak něco jednoduché, co si zapamatujete. No, nebo nemusíte klidně složité, jo, jak kdybych měla čas, tak se třeba trénu tak se mi to povede, ale myslím, že jakoby to jako asi vás úplně nezajímá. Takže snažte podle sebe klidně fakt dlouhou dráhu, třeba složitou a fakt se snažte natrénovat do těch hezka. Já se tady klidně s Davidem zůstanu a tu dráhu dodělám. Jo, ale... Dobrý. Tak jo, já mám pro vás jenom na závěr takovou výzvu, kterou už asi nebudem dělat, protože já bych tady vydržel třeba hodinu a tak dál. To už by bylo moc dlouhé po tomto videu. Zkuste si fakt najít to zábradlí a zkuste na něm vydržet co nejdelší dobu dokážete, bez pádu. Jo? Postavím se, můžu klidně měnit pozice, ale snažím se tam co nejdéle zůstat. Jo? Jsme třeba tady tohle dělali třeba hodinu v kuse bez pádu. To je pěkný trénink. Jestli někdo zvládne hodinu, tak jste fakt šikovní a zasloužíte si potlesk. Dobrý, tak jo, uděláme rozloučení a se můžete jít vrhnout na trénink. Takže sepište si, nebo nemusíte si sepsat, stačí si vyfotit to, co máme pod videem v komentáři nebo v popisku videa. Je tam přímo seznam věcí, co jsme dělali, bod po bodu, takže si to můžete vyfotit a jít s mámkou, s taťkou. Určitě nechoďte sami na nějaké hřiště workoutové a zkuste aspoň
aspoň něco, nějaké ty prvky. Když vám něco nepůjde prostě, tak si z toho nic nedělejte a buďte rádi třeba za to, že se zhoupnete. A fakt za malinké věci, jo, nemusíte hned tady skákat pecky a přesně tak. Tak jo, tak my se s váma loučíme, příští trénink se zase uvidíme spolu, to už bude třetí a jestli jste neviděli první, tak určitě běžte nejdřív na první. Tak jo, tak si mějte hezky. Čaute. Čau.